Quickloader Rebel je dvoudílný popruh s ráčnou v originálním vojenském vzoru, určený pro lehké zajištění nákladu. Ráčna má opískovaný povrch s antikorozní úpravou, takže vydrží i drsnější podmínky a déle odolává opotřebení. Jeho maximální síla vtahu je 800 kg a délka celého popruhu jsou 4 metry. SHky jsou potažené ochrannou gumou a vybavené bezpečnostní pojistkou, která chrání před nechtěným vyháknutím během jízdy. Má ergonomickou gumovou rukojeť Power Grip s protiskluzovým reliéfním vzorem Mountain Grip, která sedne do ruky a neklouže ani při větší námaze. Uvolňovací křidélko je navržené tak, aby šlo popruh snadno a plynule uvolnit bez zadrhávání, rychle a bez nervů. Navíc ti umožní nastavit si ideální průchod pro hladké protažení popruhu ráčnou. Quickloader Rebel zkrátka spojuje promyšlenou funkčnost s neotřelým designem a finskou spolehlivostí.